Jak se vám v životě daří? Když se podíváte na různé oblasti vašeho života, možná poznáte, že v některých se vám daří a v některých možná už tolik ne. O'Reilly, do you have that report for me? Give me that by tomorrow. Skoro každý chce zlepšit některé aspekty ve své práci nebo osobním životě. Ale jak? Prvním krokem je uvědomit si, že existuje přesný stav, ve kterém se všechno a všichni v jakémkoliv daném okamžiku nachází. Hey Jason, we got a hit on our hands, baby. Věci můžou jít dobře, You did your thing in there, man. nebo ne tak dobře. A tyto stavy v životě se zlepší nebo zhorší. Nic nezůstane dlouho stejné. Další kroky, které podniknete, rozhodnou o tom, jestli se situace zlepší nebo ne. A tyto kroky mají co do činění s vaší osobní etikou. Etika jsou kroky, kterých se jedinec sám ujme. Je to osobní věc. Když mluvíme o etice, hovoříme o správném a špatném jednání. Člověk je v podstatě dobrý. Ale všichni máme vrozený smysl pro to, co je etické a co ne. Když tedy děláme něco neetického nebo vidíme, že se určitá věc v našem životě zhoršuje, přirozeně chceme sebe nebo tu situaci napravit. Používání etiky je cesta, jak se z toho dostat. Ale jaké jsou ty správné kroky? No, to závisí na kondici. Objevem scientologie je, že existuje 12 možných kondic, čili stavů existence, ve kterých můžete být vy, či jakýkoliv aspekt vašeho života. Pohybují se od stavu stabilní moci, kde člověk funguje a produkuje na velmi vysoké úrovni. Excellent, man. Excellent. All right, that's a wrap. Dolů do velmi nízkého stavu úplného zmatku, kde člověk není schopen žádné produkce. A mezi nimi jsou všechny stavy, které zažíváte na cestě do kondice moci. Dále bylo také objeveno, že každá z těchto kondic má svůj vlastní vzorec. Přesnou sérii akcí či kroků, které můžete podniknout nejen ke zlepšení dané kondice, ale i pro dosažení kondice vyšší. Například, pokud jsou vám svěřeny firemní finance a pak tu skupinu, která vám věří, okradete, jste v kondici zrady, což je očividně hodně nízko. Vidíte, že osoba, která přijme post nebo pozici a potom tak nefunguje, bude nevyhnutelně nějakou část organizace narušovat nebo ji ničit. Takže účetník, který zodpovídá za firemní finance a své povinnosti zradí, je vůči této skupině ve zradě. Good morning, Beverly. Morning. Vzorec pro zradu vám umožní podniknout první krok pro znovuzískání důvěry. Na druhé straně, pokud začínáte na novém místě či s novým obchodem, jste v kondici neexistence. Nazývá se neexistencí proto, že co se týče této aktivity, ještě neexistujete. Hi, this is Jordan with Jewelry by Design. Who? Jewelry by Design? I specialize in jewelry. I'm sorry. I'm not familiar with your company or your products. Nikdo vás ve skutečnosti nezná. Ale existují přesné kroky, jak se stát známým. Yes? Hi. A vyrábět věci, které od vás lidé potřebují a chtějí. Here's some of my earrings. You know, we have too many earring makers already. But your necklaces are so unique. Dokončete v přesném pořadí každý daný krok pro vzorec neexistence. A dlouho v ní nebudete. I have everything you ordered. Perfect. Your necklaces are so popular. I'll put another order in right now. Tyto vzorce fungují, protože jsou založeny na přirozených zákonech života. Například, co je váš první impuls, když vidíte nějakou oblast nebo činnost v průšvihu? Obejdete osobu, která za tuto činnost zodpovídá,
a okamžitě osobně zasáhnete a zvládnete situaci a jakékoliv nebezpečí v ní, správně? Právě jste udělali první a druhý krok vzorce pro kondici nebezpečí. Potíž ale je, že když neaplikujete zbývající kroky vzorce, zjistíte, že pravděpodobně tuto část jeho práce zdědíte. Tímhle způsobem se vedoucí přepracuje. Když dokončíte všechny kroky vzorce a zajistíte, že i váš asistent udělá vzorec pro nebezpečí, když oba končíte, musíte přijmout pevnou směrnici, která zabrání tomu, aby se tato situace opakovala. What'd you think? These are good. Well done, Matt. Jak ale s jistotou poznáte, v jaké kondici se vy, vaše oblast či vaše firma nachází? How's that new promotion doing? The new advertising campaign for buy one, get one free is doing really well. It's getting a lot of interest. Johnson. Yes, sir. Do your sales figures match up to what she's saying? Well, not really, sir. Sales aren't where they need to be at the moment, but they're going to pick up. Můžete mít jistotu, když použijete statistiky. Look, people, listen, hold it. Listen. Let's take a look at the statistics to see what condition you're really in. I mean, if there's one thing I do know, stats don't lie. Naučíte se, co jsou statistiky a jak je graficky zobrazit pro každou oblast v práci či v životě. Look what we got here. Když se jednoduše podíváte na trend grafu, budete přesně vědět, v jaké kondici ta oblast je. Protože každá kondice vypadá jinak. Well, look what we have here. Například takhle nějak vypadá kondice nadbytku. Chang, your boys are hitting a home run with these sugar donuts. A takhle budete vědět, kdo nebo co je v kondici nebezpečí. Johnson. Yes, sir. You need to apply the danger formula to that, son. Yes, sir. A pokud jdou statistiky jen lehce dolů, nebo jsou stejné, tak víte, že musíte honem použít vzorec pro nouzi, protože nic nezůstává stejné věčně. Pokud s tím něco neuděláte, tak se opravdu propadnou. Marcy. Prvním krokem vzorce nouze pro firmu je propagovat. I want you to start running the television advertising on this fried chicken right away. You got that? Yes, sir. All right, gang, let's get it together. Vzorce kondic se dají lehce aplikovat na zlepšení každé osobní či pracovní situace, ve které jste. I took some cash, and I apologize. I fully intend to do whatever's necessary to work my way up out of treason and regain your trust. Když chcete být úspěšní, nemusíte se spoléhat na osud nebo na štěstí. Vzorce kondic jsou nástroje, které vám umožní plně kontrolovat každou situaci či kondici a zvládnout ji k lepšímu. I want to thank this man right here, Johnson. He brought up his stats, and I want all of us to follow his lead. You got that? All right. Jsou tajemstvím ke štěstí a úspěchu v práci i v životě. Compliments to the baker. Správně použité fungují jako kouzlo.